Takže čau lidi, máme tady opening. Je to první část openingu Brawl Stars v Brawl Passu v sezóně 48. Ještě dotočím druhou část a na tu se můžete těšit, protože tam bude i Legendary Star Drop a bude to nějak za 23 dní. Ještě myslím vydám nějaký video, nějaký gameplay z Bravska a uvidíme se ještě tam. Takže se máte na nás těšit, protože se asi vracím k YouTube a uvidíme, jak to bude. Takže teďka tady máte opening, ještě vám k tomu pustím nějaké písničky, tak to užijte. My panties off of me. Do whatever you feel comes naturally.